Ahoj, rád bych vám řekl, nebo doporučil nejlepšího vlastně Garrison komandéra, který snad může být. Tím garizon komandérem vlastně je Suncu. Za mě Suncu je nejlepší epický komandér, který, ho můžete používat úplně na všechno. Můžete ho používat jako kavalery, když ho dáte za Bajbarse, můžete ho dávat na budovy, můžete ho dávat vlastně na města, můžete ho dávat jako infantry. Od začátku hry jsem ho používal, na Garizon komandéra jsem ho dával jako hlavního a prošli jsme spoustu spolu ralíček. A já vám ukážu vlastně talenty, který já jsem vždycky používal. Používal jsem teda, nebo používám. Teď už většinou dávám Artemisiu nebo o, jináčí komandéry. Každopádně, pro vás, jelikož a hádám, že ostatní nebudou mít na Max Artemisiu. Tak doporučím tady tohle, co Tzu, který vlastně je infantry, ale není tak úplně infantry, jeho ty skilly, talenty, skilly teda jsou šestraný, nemusíte je použí, používat jenom na infantry, proto jsem ho vlastně celou dobu takhle používal. Tady vidíte tyhle si talenty, co mám, vždycky do toho infantry se moc nedával, jelikož vždycky ve městech jsem měl nejvíce kavalérie, takže všechny bonusy, co bych dával takhle do infantry, by propadly. Potom jsem teda vždycky měl uh, vždycky dával tady tohle Snažil jsem se mít tady uh, tyhle ty, ty který tady vidíte. A tady tenhle ten skill. Potom jsem vždycky rozházel tady tyhle ty, uh, ty hilty a na defenzivu a atak. Uh, dával jsem to z toho důvodu, jelikož to patří nebo dává to všem vojákům. Takže to nedává vš, jako in, jenom pouze infantry, jako je to třeba v tomhle tom případě. Tohle z toho komandéra. Pokud ho nemáte, tak si ho hnedka udělejte, udělejte ho na 60. Suncu patří k těm nejlepším epickým komandérům, který jsou úplně zadarmo, lehko k dostání. A vlastně potom si ho oblíkněte určitě, když tak tady vlastně vidíte, že má AOE damage, kde vlastně dostávají všichni v tom okruhu vlastně damage. Potom tady máte, že redukuje damage, pokud útočí někdo na tu vlastně na tu budovu o 7% a tady vlastně je jediný ten jeho infantry bonus a to je, že dodává do healthu infantry jenom 10% a potom je tam damage taken reduction 10% a to platí, platí, úplně pro všechny. Dále se tady potom zvyšuje taky jeho ten aktivní skill. No a vlastně jeho jsem vždycky používal jako Garizon hlavního. Teď jsem si tu tady hejbal s tím, jelikož na my chodili Atilerali a tak. Každopádně si ho teda vždycky dáte jako prvního, s tím, že mu tam dáte všechny ty talenty. A jako druhého většinou použi jsem použil vlastně tady uh, Sonjiho. Každopádně, pokud ho nemáte, tak tam můžete dát třeba uh, vlastně tady. Charles, který má vlastně taky na uh, obranu dobrý uh, ty skilly. Dále uh, hodně lidí, to jsem ještě neskoušel, doporučuje tam dávat třeba Ethelflet, která vlastně dává uh, reduction těm ostatním enemákům a dává plošní útoky. Já bych tam doporučil dávat ještě tak ještě toho Eluigiho, který ho vlastně teď změnili, takže ho teďko nemůžu najít. Uh, tady tohle z toho. Každopádně, co byste nikdy neměli dávat na zeď, je Richard. Jelikož když na vás jde rally, tak potřebujete tu rally co nejrychleji zničit, anebo aby ta rally co nejrychleji zničila vás, aby co nejrychleji prošla. Jelikož pokud tam dáte Char, teda Richarda, a Richard to bude hýlovat, tak místo to je líčka, co na vás bude 30 vteřin, naplní vám o nemocnici 100 000 ze 2 000, tak tam dáte Richarda. No a místo těch 30 vteřin, to tam ten Richard bude hýlovat a boj bude trvat třeba 3 minuty. No a tím, že to bude trvat tak dlouho a bude hýlovat pořád ty vojáky, tak si tím zaplníte celou nemocnici a budete mít hnedka mrtvý. Richarda doporučuji dávat jako takhle jedině v arku, na bránění budov a tak. už není tak dobrý v téhle pozdní fázi a hlavně ho nikdy, nikdy nedávejte vlastně na garizon jelikož tím hýlem sice vydržíte dlouho, ale naplní se vám ta nemocnice. Vy potřebujete buď rychle zničit tu rally, anebo ať ta rally vlastně rychle projde přes vás. Čím déle eh, reli vás bouchá, tak tím je to horší pro vás. Proto jsou většinou taky nebezpeční ty atily a tohlensto, jelikož ta reli atily vás prostě tam seká tak minutu, dvě a dáváte normál a tak a krásně vám plní tu nemocnici. Takže to je asi všechno, co bych tomu chtěl říct, takže určitě tady to sunco a používejte, dejte si k němu i nějaký ten equip. Teďko na Shadow Legion si když tak na, na ně všechny equipy z ostatních komandérů z infantry. A dejte tam buď to Yisonjiho, nebo tam dejte to Charlese. Nejvíc se takhle doporuč, doporučuji dávat vždycky Yisonjiho, jelikož má taky AOV a vlastně má dobrý skill damage takže se krásně uh, vyrovnávají a taky tam má i garizon. No a to je asi tak všechno, takže doufám, že <laughs> jsem to nějak řekl srozumitelně a s těma talentama uh, je to to, co používám já. Nevím, jak to používají ostatní, ale tohle to len, já vždycky používal celou dobu a nejvíce mi to vyplatilo. To infantry jsem vůbec teda nejel. Jel jsem tady Skill a potom tady ten garizon. Jsem tam jsem zkoušel tady tohle. Z toho, potom mi došlo, že vlastně to nemá to na města, tak jsem to potom přestal používat úplně. A od té doby používám prostě jenom tohlensto, Takže se mějte a ahoj.